Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou L, prázdný kruh a pustíme se již do druhého cvičení. Prosím, přečtěte zadání. Chvilečku počkám. Děkuji, slyším, říkej a vybírej. A také slyším, že je to lehké, že to zvládnete sami. Dobře, takže myšlenkovou mapu, kde uprostřed je naznačené slovo, které začíná na vyřešte samostatně. Prosím, přerušte video, až to budete mít hotové, video opět puste a porovnáme svá řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Tak jdeme na kontrolu. Takže myšlenková mapa je o slovech, která začínají písmenem l. Takže říkám, co je tohle? Lano. Lano začíná na l. Máte tam křížek, já si ho tam dávám. Listí tam směřuje oranžová šipka. Také, červená šipka, klodičce. Ano, také na L. Hnědá k opici, tak tam já křížek dávat nebudu. Bílá šipka letadlo, ano. A modrá šipka drak, tak tam dávat křížek také nebudu. Tohle je moje řešení. Na L začíná. Lano, listí, lodička, letadlo. Jo, že jste dali té opici jméno? Tak to je vaše řešení. Já to mám jako opice, když si vaše řešení dokážete odůvodnit, že tam patří L, klidně, vezvat. Takže jdeme pokračovat a pokračujeme tady. Aha, hm. takže co je tohleto? Jakým písmenem to začíná? Vy mi to říkáte, já bych potřeboval, jestli to víte, které to je. Jo, někdo mi to ukazuje a já mám ještě jeden nápad. Máte takovou tu stíratelnou e, tabulku, co se na to píše ty fixy a můžete to hadříčkem smazat? Jo, vemte si to. Aha, děkuju. A napište to písmeno, kterým začíná toto slovo, vyjádřené tím obrázkem. Dobře. A já to podle vás ö, doplním. Ano, Dobře, tak jo, takže vidím, že Lano a máte napsané L. Bezva, smažte. Jdeme dál. Co to je a čím, jakým písmenem to začíná? Napiš to tam, prosím. Nebo když nemáš tu tabulku, tak mi to aspoň ukaž na obrazovce. Mhm. Aktovka A. A vždycky to takhle zkontrolujeme. Jdeme dál. Tak, smažte to předcházející, pojmenujte, zaposlouchejte se, čím to začíná a napište. Počkám. Kontrola. Listí L. Další, smažte a znova. Už nám to jde rychle. Míč M. Mhm. Dobře, Vy už, to, už mě to ukazujete. Lodička L. Ukaž mi to, prosím tě. Mhm. Motýl M. Tak, teď jsem zvědavý, co tam bude. Angrešt A. Letadlo L. Teď jsem zase zvědav. Mhm. Altán A. Pište to na tu tabulku, jinak to nevidím. Most M. Tak, a ještě jedno, a to už jsme měli výborně, takže jsme si dost procvičili slova, která začínají na L, ale i na písmena, která jsme již probrali.